Dámy a pánové, vítám vás v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata, pomlčka narcistická porucha osobnosti. Jestliže pro rozpoznání narcise a pochopení jeho fungování a jeho vnitřního světa je důležitá kniha, jedna z nejdůležitějších knih je Vaknenova Malignant Self-Love, Narcissism Revisited, tedy Zákeřná sebeláska, revize narcismu, tak pro uzdravení se z toxických vztahů a opravení vadných kódů v chování, získaných jako obranný mechanismus v dětství díky traumatům, je pro oběti nesmírně důležitá kniha Peta Walkera, kterou tenhle americký psychoterapeut s 30-letou praxí napsal v roce 2013. A ta kniha se jmenuje Complex PTSD From Surviving to Thriving, tedy komplexní posttraumatický stresový syndrom od přežívání k prosperitě. Pete Walker je sám obětí traumatického dětství, takže v podstatě nejen, že se stal psychoterapeutem, ale sám sebe dokázal sám na sobě aplikovat svoje poznatky. V téhle knize, tedy komplexní posttraumatický stresový syndrom od přežívání k prosperitě, Pete Walker na konci sestavil takový kodex práv člověka pro vztahy a intimitu. Ten kodex mi přijde tak zásadní, že jsem se rozhodl ho přeložit a odprezentovat vám ho. V podstatě je to tak, že když si tyhle ty body sepíšete, vytisknete a dejme tomu jako Luther je přibijete ne na vrata, ale na lednici doma, tak a naučíte se je a budete se jimi řídit, budete po vašem okolí vyžadovat, aby se k vám chovali tímto způsobem, aby se k vám vaše okolí chovalo tímto způsobem, tak si myslím, že vám jednak z vašich vztahů zbyde asi tak 20%, ale ostatní, ty, které zbydou, budou zdravé a váš život si myslím, že bude se ubírat poměrně jiným směrem. A řekl bych i, že možná nebudete potřebovat sledovat videa jako tato. Což mě sice může mrzet, ale cílem nás všech je se samozřejmě uzdravit a informace jako jsou tyhle nepotřebovat. Což taky mě přivádí k myšlence, že informace jako tyhle byste měli sledovat, dejme tomu, rok a půl. A pak bychom se měli rozloučit. Já myslím, že přijdou jiný samozřejmě po vás, ale jestliže někdo sleduje informace jako tyhle 5 let a nikam se to, tak, jak se říká, nehejbe, tak si myslím, že je něco špatně. Ale pojďme k tomu kodexu samotnému. Za prvé. Mám právo na to, aby se mnou bylo zacházeno s úctou. Za druhé, mám právo říci slovo ne. Za třetí, mám právo na to dělat chyby. Za čtvrtý, mám právo odmítnout nevyžádanou radu nebo komentář k tomu, co dělám. Za pátý, mám právo požadovat a vyjednávat si pro sebe změnu. Za šestý, mám právo na to změnit svůj názor a plány. Za sedmý, mám právo na změnu své situace a na přijetí relevantních kroků k tomu, aby se tak stalo. Za osmý, mám právo na své vlastní pocity, přesvědčení, názory a volbu. Za devátý, mám právo protestovat proti sarkazmu, destruktivní kritice nebo nespravedlivému zacházení. Za desátý, mám právo na to se rozhněvat a svůj vztek vyjádřit neurážlivým způsobem. Za jedenáctý, mám právo odmítnout odpovědnost za cizí problémy. Za dvanáctý,
Mám právo odmítnout odpovědnost za cizí špatné chování. Za 13. Mám právo na to cítit se rozporuplně a příležitostně být nekonzistentní. Za 14. Mám právo si hrát, marnit čas a nebýt vždy produktivní. Za 15. Mám právo se čas od času chovat dětsky a nedospěle. Za 16. Mám právo si stěžovat na věci, které jsou v mém životě nefér a nespravedlivé. Za 17. Mám právo být občas iracionální a chovat se bezpečným způsobem nerozumně. Za 18. Mám právo vyhledávat zdravé a vzájemně prospěšné vztahy. Za 19. Mám právo požádat svoje přátele o trochu pomoci a emocionální podporu. Za 20. Mám právo si stěžovat a slovně si ulevit mírným způsobem. A konečně za 21. Mám právo se vyvíjet, růst a mám právo na prosperitu. Já myslím, že to asi stačí. Je to velmi důležitý návod, kterým kdybychom se řídili a měli ho na paměti, tak bychom možná v toxických vztazích neskončili. Nicméně, já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za váš čas, za pozornost, kterou věnujete tomuto vysílání. Moc si toho vážím a přeju vám hezký den.